Zpětné kontroly zahraničních poslaneckých cest hodlá prosadit šéf klubu TOP 09 a Starostů Petr Gazdík. Jeho vize, pokud zákonodárce nepřesvědčí vedení sněmovny, že pobyt v cizině měl smysl, příště nepojede nikam. A přínos? Podle navrhovatele ubude výletu za peníze poplatníků. Jak jste se měl, co jste viděl a hlavně, jak jste svou cestou pomohl Česku? I na takové otázky by mohli v budoucnu odpovídat poslanci, kteří se vrátí ze zahraničí. My bychom rádi, aby poslanci jednak šetřili a také aby podávali zprávu o tom, k čemu jejich účast v zahraniční delegaci nebo jejich návštěva cizí země, k čemu přispěla. Zápisy z cest musí poslanci dělat už teď. Sněmovna ale projednává jen zprávy z jednání u mezinárodních organizací. Nově by museli všichni cestovatelé odevzdávat referát o cestě organizačnímu výboru a ten by si mohl dotyčného pozvat a na smysl cesty se doptat. Myslím si, že to je dobrý kontrolní mechanismus vlastně i pro nás, pro poslance, jestli vůbec takovouhle podobnou třeba cestu opakovat. Minulí poslanci byli za svoje výlety hodně kritizováni. Třeba když se bez jasného výsledku jeli za 100 tisíce seznamovat s úrovní školství v Tádžikistánu nebo životem amazonských domorodců v Peru. Podle šéfky sněmovny Miroslavy Němcové ale takové cesty už nová sněmovna stejně nepovolí. Nepředpokládám, že je nutné, aby každý individuálně chodil z poslanců na organizační výbor a tam nám vyprávěl, na jaké cestě byl a co tam dělal. Podle ČSSD má organizační výbor na starost důležitější věci, než hodnotit zpětně význam cesty. My musíme být schopni vyloučit nějakou zbytečnou cestu předtím, než k ní dojde, a ne pak zjišťovat, co tam ti poslanci dělali. Ona se určitě bude posuzovat ještě před jejím vykonáním, nicméně považuji za nutné, aby členové té delegace podali zprávu o tom, k čemu ta cesta vlastně byla. Kvůli škrtům se taky poslanci do konce roku nacestují méně než obvykle. Vyrážet můžu jen po Evropě a až na výjimky pouze členové zahraničního a evropského výboru. Jan Osuch, Česká televize. Všichni jsme nuceni platit daně. A vy si možná myslíte, že stát nám za to poskytuje kvalitní služby. Ale ono to tak není. Proto je to kverulant, který se to snaží změnit. Podpořte naši činnost. Věnujte nám korunu denně. 30 korun měsíčně, když vás bude dost. Nám pomůže měnit věci k lepšímu.